Dobrý den, vážení příznivci značky Mercedes-Benz, majitelé, fanoušci a všichni lidi, kteří tuto značku obdivují. Vítejte u videa z vašeho 60. výročního srazu Mercedes-Benz klubu Česká republika, na které mám tu čest vás provázet tímhle videem, abyste měli na památku něco krásného. Určitě zažijete za ty 4 dny spoustu nádherných zážitků, spoustu příběhů. Já se na ně moc těším a budu moc rád, když je s váma budu moc sdílet. Pohodlně se usaďte a dívejte se na toto video. I was done growing up, had enough of chasing down the sun, but suddenly I can see everything evergreen. I won't pretend I ever found my way. I've made my healthy share of fair mistakes, still learning to give and the take. But I'm seeing everything through brand new eyes, taking in the world through different light. Thought I wasted all my life, but I think I changed my mind. I was done growing up, had enough of chasing down the sun. Je však potřeba, abychom si taky připomněli, jak to celé začalo. Začínal sraz již ve čtvrtek a to jste měli krásný průjezd noční Prahou, krátký závod, který jste si taky, předpokládám, moc užili. Pražané i turisti museli být tak Jiříkově vidění, když vás viděli projíždět ulicemi Prahy, centrem historického města. Praha je prostě nádherná a s Mercedesem má prostě souvislost. Je to neoddiskutovatelné. But I'm seeing everything through brand new eyes, taking in the world through different light. Thought I wasted all my life, but I think I changed my mind. I was done growing up, had enough of chasing down the sun, but suddenly I can see everything evergreen. Chasing down the sun, but suddenly I can see everything evergreen. Trasa závodu určuje itinerář, který je součástí publikace. Přátelé, jedeme do rallye, v 9 hodin začínáme, přeji vám hodně úspěchů a sejdeme se v cíli dopolední etapy u oběda, takže budu se těšit a jízdě zdar.
Čímy, přátelé, tady byl kritický bod, tady jste se scházeli, křížili se vám dráhy a některé z vás to i vyvedlo z míry. Jste se rozčilovali, ale věřím, že teď, když se koukáte na tohle video, tak už máte jenom úsměv na tváři a krásné vzpomínky. Protože to k orientačním závodům patří bloudění. Tady se můžeme rovnou podívat a zeptáme se pár účastníků, co se tady děje. Ahoj. Blúdite, alebo čo sa deje? Hľadáte aj razítko? Hľadáme razítko presne tak, pretože máme tu napísané teraz prejazdová kontrola 6 je jediná s obsluhou pořadatele, hej? No, tak a tá tu není určite, to vám môžem povedať, že tá tu rozhodne není. Takže neviem, či mám hľadať niekde pri tej kapličke razítko niekde schované, alebo si tam dať podpis, uvidíme. Ja našťastie fakt nič neviem, prisahám na holý pupok, takže vám neporadím. On the road with a motorbike, hanging around between the mountains, coast to coast, you know how to drive. Dragonflies around the sunset, can you believe we're together? We're celebrating September. What do you mean it's forever? Takže se vás zeptám do videa památečního, jak se vám jede, jak se vám akce líbí, jestli jste bloudili kolem kapličky. Tak jako je to krása, neprší. To je nádhera, že jo? Žádný vedro, nevaříme se v tom, je to prima. Je prima počasí, že jo? No, to je úplně perfektní super. vyšlo, protože kdyby byly ty 30, tak je to úmorný. Já myslím, že už jsme úplně upečený. A tak máte hardtop, to byste tam nebo ne? No, my bychom mohli ten hardtop sundat, ale my jsme se báli, že bude pršet, tak jsme radši zvolili teda tuhle variantu. Show me how you drown off a cliff into the water. Taxi boat was left behind. Rainbow rain in every color. We go around the island. What do you mean it's a one way? We are the middle of nowhere, and all we wanna do is fall in love. Yeah. All I wanna do is fall in love. Yeah. All I wanna do is all I wanna do is fall in love with you. All I wanna do is fall in love, yeah. All I wanna do is do the ha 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 ha. All I wanna do is fall in love with you. Almost place we saw outer space in London. We took the Milky Way. Yeah, when lights were off, we shot fireworks, and everywhere we can get the flow. So let's go, Aká je nálada v posádkach? Výborná, Výborné. ďakujem veľmi pekne. Koláčky sú výborné. Koláčky sú výborné. A čo mašina poslucha? Musí, jasné. Tak to je určite super, výborné. to je super. Akurát sa bavíme, že výborné jazdenie. Páči sa cesty? Tuto je to pekné v Aj celku. krásne cesty, krásne prostredie. Blúdili ste tam pri kaplnke, či nie? Hej, tam na záver tej etapy sme trošku zablúdili, ale neboli sme jediní, jak som Tam, pozeral. jak se to nulovalo, tak tam Hej, sa bloudili všichni. zrovna tam nám to vypadlo celé proste. Čitník. Dovtedy v pohode, ale tam Ale potom- To je takový překladatelský oříšek. No, neviem, jak to bolo naplánované, ale... Presne na to, aby ste tam Ale- blúdili. Nevyšlo to. Tak to vyšlo potom. To presne tak, lebo u zážitku sa hodnotí intenzita, nie polarita. že? Áno.
Tak krátce po poledni se celý sraz dostavil až na konopiště a tady v zámeckém parku jsme všichni vystaveni, což je úplná bomba. Jestli jste někdo měl čas se přijít zrovna v tuhletu chvíli sem podívat, tak jste určitě slintali nad těma krásnýma strojema, které dorazili a opravdu je to málo kdy k vidění. Jednak takové množství Mercedesů na jednom místě a jednak takový kousky, který fakt stojí za to. Takže na nějaké se musíme podívat a uděláme pár rozhovorů s majitelama, jak jim to šlo. Je to jeden z mála těchto kabrioletů, který šli zrovna do armády. 153 V153 z roku 39. V Mercedes klubu jsem od roku 86. Dostal jsem se sem v době, kdy teda bylo módní jezdit na naftu, čili na normální ježdění. Máme, já nevím, asi 15. Mercedesa, teď poslední je teda, tomu říkám se tomu masařka. Je to ta 210, to 4 už je to teda taky 20 let starý v současné době. No ale je to naftový, je to takový dělník. No a tím jsem se vlastně dostal do Mercedesa, no a takže jsem říkal, musím si pořídit starého Mercedesa. No tak jsem se dostal k tomuhle tomu. Teprve teď je konečně dodělaný, v loni po tom covidu jsme dělali novou střechu, celý vnitřek to mi dělali rekových písků. Ty starý Mercedesy jsou krásný, ale samozřejmě není to jenom o starých Mercedesech. Celý sraz se týká Mercedesů jako takových, takže pojďme si udělat rozhovor s někým, kdo přijel v novějším voze. Máme tady pana Cermana. Dobrý den. Dobrý den. Odkud jste přijel na sraz? Z Dvora Králové nad Labem. Krása. Představte nám svého miláčka. Miláček se jmenuje R320, je to typ V251. Kvalita je u toho úplně úžasná, když se podíváte na to zpracování, tak všechno prostě ty švy na kůži a podobně, to je prostě dokonalý. Nevrže to motor jde jak švýcarský hodinky a to vzduchové pérování, toho jsem se samozřejmě trošičku bál, ale zatím bych řekl, že to je všechno v pořádku a funguje to, je tam původní a funguje tak, jak má. Vzhledem k tomu, že se jedná o 60. sraz Mercedes-Benz klubu Česká republika, tak se sem sjeli příznivci a fanoušci značky a majitelé nejenom z Čech, ale i z Polska, Slovenska a Slovinska a taky nějakou německou značku jsem viděl. No a já jsem si vzal dva polské účastníky. Hello guys. Hello. Can you introduce us your car? Because it looks so special. Because it is. 190, I know. 2.3 16 valve with compressor. It's a rally car designed for TSD rallies, and I built it 3 years ago when everybody had to stay at home because of the situation. Yes, of course. So this is very nice fruit of the COVID. Yes, it is. Special one. That's lovely. Okay. How was your journey here? Quite fast. Quite fast, and you went by, on wheels. On yes. wheels. That's great. Mercedes. Thank you very much. Thank you too. Přátelé, máme sobotu, což znamená, že to je vrcholný den tohohle 60. výročního srazu Mercedes-Benz klubu Česká republika. Nacházíme se v krásných prostorech Národního technického muzea, kterému děkujeme za to, že můžeme dnes tady být a vy si můžete užít zdarma celou expozici. Máte ji pro sebe pro neomezený čas, což je úplně skvělý.
Sobotní program je v plném proudu, přednáška pamětníků se báječně povedla, viděli jsme krásné fotografie, zavzpomínali jsme si a já jsem konečně odchytl prezidenta Mercedes-Benz klubu Česká republika Petra Schweinera. Ahoj Petře. Zdrav, Martin. Mě by zajímalo, jak to cítíš, jak to běží, všechno se daří, podle mě počasí vám vyšlo krásně, i když dneska trochu prší. Z tvého organizátorského hlediska. Jsi spokojený? Běží třetí den vlastně našeho srazu, oslava 60 let založení klubu a myslím si, že běží úplně všechno perfektně. Odezva účastníků, máme ze 133 vozů, nejenom z České republiky, ale přijeli i kolegové z Polska, ze Slovinska a ze Slovenska. To je potřeba říci. Všichni přivezli nádherné vozy. A myslím si, že i zájem veřejnosti, tak jak jsme dneska v tom technickém muzeu, tak je enormní a myslím, že se to musí líbit. To jsou tady živé ukázky vozů, jezdí tady Patentwagen, replika nejstaršího vozu, vlastně prvního vozu, který byl s motorem Benz, takže navazuje to i na ty vozy, které jsou zde vystaveny v tom Národním technickém muzeu, jako je Benz Victoria, případně další vozy, které tady můžeme vidět. Super, co čeká účastníky dále? Dneska je tady ten program takto výstavní, vozy jsou vystaveny jak před budovou Národního technického muzea, tak ty nejhezčí vozy jsou potom v zadní části v té dvoraně, to znamená účastní hosté, kteří přijdou, tak projdou dopravní halou a tam vidí úplně ty největší skvosty, určitě se tam běžte potom podívat. No a odpoledne teď už pomalu začíná závodní slavnost účastníků v přilehlém letenském zámečku, kde bude i živá hudba a podobně. Odpoledne navazuje na to spanilá jízda, kdy vozy budou moct být viděny i v ulicích Prahy, a to konkrétně též na Václavské náměstí, kde by projeli 2 okruhy. A potom jedou na odpolední program do zastoupení Mercedes-Benz na Chodov. I tam jsou vystaveny nějaké historické vozy, jsou to vozy ze sbírky pana Samohýla, mezi nimi Benz Parsifal, což je absolutně jeden z unikátů, protože ani takový ve Stuttgartu nemají v této motorizaci. Nám mohou závidět. Bez pochyby, bez pochyby. Řekni mi, 60 let výročí, jaké máš jako předseda nebo prezident klubu, jaké máš vize do další existence klubu a co bys mu popřál? My jsme rádi, že v podstatě ten klub přitahuje i mladou generaci, jsme otevření všem majitelům vozů Mercedes-Benz, včetně těch vozů nejnovějších. A ono v podstatě od toho produkčního auta potom přechází ten zájem o historii značky a kolikrát se stane, že ten člověk, který si pořídí běžné auto na ježdění, tak potom v klubu pozná majitele, ty kolegy, které mají ty staré vozy historické a umí si s tím užít tu zábavu, ten klubový život. A po pár letech zjistíte, že ten člověk má několik Mercedesů z 50., z 60. nebo i z předválečné doby, takže to si myslím, že je to úžasný, o tom ten klubový život je. My máme tu čest být vlastně nejstarším Mercedes-Benz klubem na evropské pevnině a jeden z 5 nejstarších klubů vůbec na světě. Takže těch 60 let je takový závazek, abychom pracovali na tom, aby to jak bavilo naše členy, vůbec klubová činnost, děláme spoustu srazů, spoustu příležitostí i pro veřejnost, kdy se lidé můžou setkat s těmi vozy, které máme tady v klubu. Takže myslím si, že tohle je to, co nás pohání a jaká je ta vize do budoucna. Super, tak já se těším na oslavy 70. výročí. Třeba budeme znovu tady stát oba dva a budeme natáčet. Tak. Věřím, že šedivější už nebudu, ale určitě se budu těšit, že se tady potkáme. No tak ať nám dobře dopadne ten zbytek srazu a budeme si držet palce do dalších. Dobře, děkuji pěkně. Taky děkuji.
Petr není jediný prezident Mercedes klubu, který je zde na 60. výročním srazu přítomen. Mám tu čest vám představit taky pana Miro Brumata, který je předsedou Mercedes klubu Slovinska a přijel i se svojí ekipáží členů, aby nás pozdravil. Hello, Mr. Brumat, how do you do? Very well, thank you, and you? I'm fine, thank you very much. How do you enjoy this meeting in Prague? Perfect. I must tell you that my son is working in Prague, so that I'm there 3 times in a year, normally in Prague. I was also born in Pilsen. Really? Really, and I was in the school, first school in Prague. Really? Later on, I was gone to Slovenia. It was former Yugoslavia. Oh yeah, that's nice. And as we have been invited from Mr. Peter to come here, we are very glad. And we organized 26 members of our club with 7 cars, and we are here. That's great. Yeah. I love your cars. They are very beautiful. So I think I think that in Slovenia you are really taking good care of Mercedes-Benz mark. So I wish your club all the best to the next years, so you can enjoy your 60th anniversary of your Mercedes. Thank you. But I would like to tell you already now, as we will have 20th jubilee, it will be in 2026. We will invite your club to Slovenia. Yeah. That would be lovely. We will be very glad to come. Okay. Thank you very much for your invitation. And have a nice day. Thank you too. Thank you. To see all that I want to see, a major force in my head, reflections. I caught a heart on the 7 seas, filled with these memories. I let it go, it's not my own, it don't soul. The nighttime, it starts. The nighttime, it starts. The nighttime, it starts. Po českém prezidentovi a slovinském prezidentovi mám teď tu radost přivítat Jána Novotného, který je prezidentem Mercedes-Benz klubu Slovensko. Ahoj Janko. Ahoj. Chcel sa ťa opýtať, ako sa ti tu páči v Prahe? Ďakujem pekne, výborná atmosféra, výborné podujatie, výborne zorganizované, výborní ľudia, takže všetko zatiaľ klape na jedničku. Super, to sme moc radi. Koľko vás prišlo? Došlo nás do Slovenska 12 posadok z rôznych miest, z Bratislavy, z Prešova, z Košíc, z Piešťan, takže naozaj si myslím, že pekné zastúpenie si dovolím povedať. To je super, možno ste najsilnejšia zahraničná delegácia. Verím, že áno. Čo by ste popriali českému Mercedes-Benz klubu do ďalších rokov a k tomu 60. výročiu? Ako 60. výročie klubu Dolu, najstarší klub na európskej pevnine, takže prajem českému klubu, aby sa im darilo aj naďalej, tak ako doteraz. Videli sme aj nejaké prezentácie, nejaké prednášky, kde sme videli, že majú naozaj bohatú históriu a prajem, aby sa im darilo organizovať takéto úžasné podujatia, nielen pri príležitosti nejakých okrúhlin, ale aj pri bežných ako zrazoch, ktoré budú organizovať. Super, veľmi pekne ďakujem. Nech sa vám darí a šťastnú cestu potom domov. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Pekne, ahoj. Myslím, že je teď vhodná příležitost si představit dalšího důležitého účastníka, milého účastníka 60. výročního srazu a tím je pan Martin Neubeller ze Slovenska, protože přijel minimálně prej asi se 4 autama. Dobrý deň, pán Neubeller, veľmi ma teší, je to pre mňa veľká česť. Aj mňa. Ako sa vám tu páči v Prahe, ako sa vám páči zraz? Praha sa mi stále páčila, nie som tu prvýkrát s autami v tomto technickom múzeu, ale tento zraz sa mimoriadne vydaril a dovoľte, aby som poďakoval všetkým organizátorom za to, čo pripravili, lebo to je úžasná vec, takýto zraz pripraviť. A my, čo sme prišli s tými 4 autami, ako ste spomínal,
stále zažívame niečo iné, prekrásne a verte mi, mám 84 rokov, ale na toto ešte budem stále spomínať, lebo to je niečo úžasné. Ďakujem veľmi pekne. Vítejte na gala večeru oslav 60. výročí založení Mercedes-Benz klubu Česká republika. Dnešním večerem vás budou provázet pánové Michal Vystrčko a Marek Odrobina. Já bych chtěl představit pana Lukáše Tvardocha, prezidenta klubu historických Mercedesů Polské republiky, z Polska, Mercedesu Zabytkovi. Chciałbym Państwu podziękować za tak miłe przyjęcie i przede wszystkim pogratulować Państwu tych 60 lat. To jest piękny wynik, piękny jubileusz. Cieszymy się, że możemy z Państwem tutaj dzisiaj być, uczestniczyć. I chciałbym pogratulować Panu Prezydentowi tak długiego stażu, a także chciałbym wręczyć pamiątkowy puchar, który będzie świadczył o naszej pamięci, życzliwości do Państwa i mam nadzieję dobrej współpracy. Chtěl bych představit prezidenta slovenského Mercedes-Benz klubu Jánka Novotného. Určitě jste to tady všichni viděli, byli velice aktivní, přivezli velice krásné vozy. Musím říct, že určitě byli ozdobou našeho srazu, takže velice děkujeme za účast a jsme rádi, že ze Slovenska byla taková hojná účast a že byl zájem o to, abyste přijali, Janko. Príjemný dobrý večer aj zo Slovenska, alebo za reprezentáciu zo Slovenska. V mene Mercedes-Benz klubu Slovensko by som samozrejme organizátorovi chcel zablahoželať k úžasnému jubileu 60 rokov. Dovolím si v mene celého klubu a jeho členov poďakovať za pozvanie a chcel by som povedať, že zažili sme tu krásne chvíle, vyšlo vám to na jednotku, gratulujem a my sme si ako prejav vďaky dovolili tiež zo pár darčekov. Ja poprosím tajomníka o odovzdanie tohto daru.
poďakovať vám všetkým, že sme vlastne všetci víťazi. Dnešný svet ponúka všetko možné a my sme si vybrali to najlepšie a to je Mercedes. Janko, velice vám děkuji, že jste přijeli s takovými ty dárky. Poděkoval jsem vám za ty auta, úžasný za účast, za to, že jste se zapojili do té akce. A jako výraz toho poděkování jsme také připravili i pro vás plaketu příležitosti účasti na oslavě 60. výročí založení našeho klubu. Děkujeme vám pěkně, vám si to vážíme. Děkujeme pěkně. Vážený pane předsedo, milí Petře, vážení členové Mercedes-Benz klubu České republiky, vážení hosté, jméno našeho slovinského klubu Mercedes-Benz a jménem svým bych vám rád poděkoval za pozvání na tuto významnou akci o příležitosti oslav 6. výročí existence vašeho klubu. Rád bych zmínil, že náš bývalý prezident byl již přítomen i na vaší oslavě 500 výročí v roce 2013. Takže nás společné pojí historické souvislosti. Všem bychom rád poděkovali za skvělou organizaci a pestrost akcí, kterých jsme se zde mohli zúčastnit. Přeji vám hodně úspěchů do budoucna a přeji si, abychom se i nadále společně setkávali. Mám takový nápad a navrhuji, abychom skupině členů vašeho klubu umožnili cestovat 5 do 6 dní po Slovinsku, samozřejmě ve vašich historických vozech. Jsme schopni pro vás zorganizovat zajímavý pobyt se speciálními zažitky, který by vám umožnil poznat rozmanitosti naší země, a to za výhodných finančních podmínek. Jako poděkování za toto příjemné setkání předáváme Mercedes-Benz klubu České republiky dárek. Obraz našeho člena Georga Gedela, který byl mezinárodně uznávaným automobilovým designérem. Česká republika velice poděkovat i s přátelům ze Slovenska za hojnou účast, za to, že přijeli. Je mi trošku líto, že jejich autobus nebo omnibus nemohl přijet, protože to byl také úžasný nápad. Měli jsme možnost ho vidět loni ve Stuttgartu, kam dojel ze Slovenska, takže určitě bude nějaká další příležitost, abychom jej viděli. Miro, i vám poděkování a přijměte tuto plaketu jako výraz poděkování, že jste byli tady dneska s námi. Děkuji. dlouholetí členové, kteří se zasloužili dlouholetě o budování našeho klubu a samozřejmě o budování značky Mercedes-Benz. Ocenění předá prezident klubu Petr Schreiner. Takže první ocenění je Bedřich Danda. Pan Milan Lemlein.
František Chalupa, Stanislav Karger, Břetislav Red, Jiří Kos, Karel Klein, Jaroslav Nevole, Miloš Čupr, František Znamenáček, Pavel Franc, Tomáš Durdík a pan Václav Černohous. Nejvzdálenější účastník, to vlastní ose, přijel se svým vozidlem nejdéle Albin Zavčar se startovním číslem 61. Posádka 38 obdržela 400 trestních bodů, prosím potlesk pro manželé Poláškovi. Gratulujeme. Gratulace patří Ilse Martincové a Pavlovi Kadroškovi. Gratulujeme. A na prvním místě se nám umístila posádka se startovním číslem 92. Gratulace patří panu Martinovi Šimkovi. Můžeme pogratulovat posádce se startovním číslem 8. Jiří Svěrecký. Pro stříbrný pohár s logem klubu si přichází Jan Novotný. Congratulations to the Slovak Mercedes-Benz Club. And the winner is the winners 5. Number 5. Martin Neubeller. Na třetím místě se umístila posádka se startovním číslem 38. Gratulace patří manželům Poláškovým. Pro druhé místo si přichází David Grochol. Gratulujeme. Zlatý pohár si přichází převzít Josef Holický. Korziniewski. 95. On the second place. Number 95. Celkem 61 body si přichází pro stříbrný pohár Oskar Riezes. Pro zlatý pohár ve třetí kategorii si přijde Žižka. Startovní čísla 72. Mauročata Travinská. Gratulace patří panu Semeriovi Ladislavovi. Gratulujeme. Celkem 60 bodů. Gratulujeme panu Liborovi Ganasovi. A pro zlatý pohár si přichází Lubomíra Šichalová. Celkem 126 bodů. Číslo 5. Pan Martin Neubeller. And this is for Mr. Martin Neubeller with number 5. Let's come again.
No a to je vše, vážení přátelé. 60. výroční sraz Mercedes klubu Česká republika je za námi. Skončí i toto video a já jsem moc rád, že jsem mohl ty 4 dny nabité parádním programem, skvělou atmosférou, fantastickou krajinou, nádhernýma cestama, že jsem je mohl strávit právě s vámi. Bylo mi velkým potěšením a ctí. Doufám, že se uvidíme brzy na nějakém dalším srazu, na nějaké další veteránské či automobilové akci. Do té doby vám přeju hodně štěstí, zdraví, pohody a hodně šťastných kilometrů bez nehody. Mějte se hezky.